Děkuji za pozvání. A já mám už teď trošku asi jednodušší pozici než moji předřečníci, protože já zpravidla začínám, protože vždycky se říká, že teda musí začít tím OSN, že se řekne to obecně a pak se půjde k těm konkrétním věcem. Dneska mám tu výhodu, že jsem na posledním místě a tu svoji prezentaci výrazně zkrátím, protože si myslím, že to hodně podstatné už tady zaznělo od mých předřečníků a já se budu soustředit na pár věcí, které budu považovat za důležité nebo zajímavé a nebo doplňující k tomu, co už tady zaznělo. Na první místě chci říct, že si myslím, že se tady v principu se všemi řečníky shodujeme. Ani teď nemluvím o té konkrétní organizaci, kterou teďka tady zmiňoval Jirka, ale Population Matters je asi věc, kterou tady vnímáme všichni. Svět 8 miliard je něco, co je milník, na kterým je nutný se zamýšlet. Já z mého pohledu musím říct, že když jsem se narodil, tak měl svět přibližně 3 miliardy lidí. Jsem se narodil v 60. letech, takže za můj vlastně už dneska poměrně dlouhý život se ta populace samozřejmě výrazným způsobem posunula. Co mě překvapilo, je, že pokud si vzpomínám už na ty milníky, ať už to bylo 5, 6 i 7 miliard, že ta veřejná diskuze, a teď nemluvím jenom o českém prostředí, ale celkově byla dramatičtější, než je diskuze dnes. Dnes přijímáme 8 miliard jako fakt. A nechci hodnotit, jestli je to správně nebo špatně. Myslím si, že i ten můj krátký příspěvek bude, řekněme, jaksi z pohledu nehrotícího. Ve smyslu reflexe spíš, jestli je to dobře nebo špatně. Je to fakt. Světová populace roste a má to velké implikace, na kterými se musíme zamýšlet. Z toho důvodu tady uvádím to, že vlastně ten počet lidí na planetě není ten celý obrázek. Není to ta takzvaná the whole story. Že bychom měli přemýšlet o širších věcech a nehledat ten jeden jediný klíč k tomu, proč je na tom světě to tak komplikovaný, proč je tady tolik krizí, proč je ten svět jako takový vlastně v tuto chvíli neudržitelný. A já, můj argument je, že ten počet lidí není ten jediný problém, který máme. Jak říká Václav Smil, my těch klíčů k tomu řešení toho současného nebo toho našeho světa máme samozřejmě mnoho malých klíčů, které musíme skládat dohromady, abychom ty odpovědi na ty výzvy dokázali najít. Jedna věc, která mi vyplývá z toho, co tady zaznělo, ano, ono jako otázky, jako najít způsob, jak udržet ten populační růst, podobně jako udržet jiné, řekněme, problematické faktory tohoto světa, by bylo skvělé. Na druhou stranu já jenom upozorňuji na to, že žijeme fakt ve velmi diverse world, no, znáte to, že vám občas nenaskočí ty správný český slova. Ten svět je prostě velmi, velmi rozmanitý a nemáme jednu ústřední vládu, nemáme tady žádný jeden ústřední orgán, který by to tady řídil. OSN to samozřejmě zdaleka není, to budete všichni vědět úplně stejně, nebo možná i líp než já. Nicméně, myslím si, že v současné době procházíme jaksi velkou krizí, kterou bych nazval určitým paradoxem spíš neřešení globálních problémů. Jo. On to vlastně reflektoval relativně nedávno, ale ještě před tou válkou proti Ukrajině Antonio Guterres. Ve svém takovém relativně jako drobném článku, který si myslím, ale že měl poměrně jako velký význam, kdy vlastně argumentoval tím, že vlastně my máme na stole mnoho argumentů, jakými krizemi procházíme. Mluví se o tom otevřeně na světových fórech. Světoví lídři prostě říkají, máme tady změnu klimatu, máme tady krizi životního prostředí, máme tady mnoho dalších krizí. Víme dokonce, co s tím máme dělat, ale vlastně ta skutečná akce vlastně chybí.
Jsou podle Guterreše k tomu dva důvody, se kterými já se shoduju. Ten první je, že vlastně ty světoví lídři, ty lídři států, abych to řekl lépe, na ta globální fóra jezdí vlastně nikoli s cílem řešit společně problém, ale vlastně přivážejí si sebou tu domácí politiku jako, tu jako ten základ té zahraniční politiky. To znamená, ta domácí politika je tím základem, se kterým já jedu řešit společný problém. To si myslím, že je jeden z důležitých faktorů toho současného světa. Druhý faktor jsou nedostatečné, slabé, nevyhovující, jakékoliv jiné přídavné slovo k tomu dáte, globální instituce, které máme. Ať už mluvíme o OSN, ať už mluvíme o Světové bance. Ty instituce skutečně neodpovídají potřebám 21. století. Ale to není podstatou toho, co chci říkat. Padlo tady vlastně už několikrát to, co je vlastně tím hlavním problémem, co je tím hlavním, co stojí za tím populačním růstem. A hodně se tady to točilo kolem ženských práv. Já snad můžu jenom říct, že s nástupem Antonia Guterreše do vedení OSN je jedním z hesel, jednou z největších výzev 21. století je otázka postavení žen. Ať už tomu říkáme práva žen, ať už tomu říkáme násilí na ženách. Že ženy a jejich postavení ve společnostech celého světa jsou jednou z největších výzev tohoto světa. Než se ještě pustím dál, tak ještě bych chtěl zmínit, že z mého pohledu ty hlavní otázky, a to je vlastně zase ještě i ten důvod, proč říkám, nemluvme jenom o tom populačním růstu, mluvme o širším pohledu na ten současný svět. Za mě hlavní globální rizika současného světa jsou čtyři. Mám ty čtyři. To první je napětí. Rostoucí napětí mezi velmocemi. Můžeme mluvit samozřejmě o té ruské válce proti Ukrajině, ale zásadní je rostoucí napětí mezi Spojenými státy a Čínou. Druhá věc je stav životního prostředí, hořící planety, jakkoliv tomu budeme říkat. To je v podstatě věc, která klima, znečištění, biodiverzita, to jsou všechno otázky, které skutečně hoří. Třetí je rostoucí nedůvěra na všech úrovních, mezi jednotlivými lidmi, vůči institucím, mezi jednotlivými státy, mezi jednotlivými okruhy, ať už je to sever, jih, ať už je to západ, východ a tak dále. A třetí obrovská výzva je kyberprostor, sociální sítě, umělá inteligence a tak dále. Všechny věci, které s tím souvisí, dezinformace, to jsou vlastně věci, s kterými se musíme zabývat. A velmi to úzce souvisí i právě s těmi populačními otázkami. Já budu některé věci vynechávat, protože si myslím, že už tady to nejdůležitější zaznělo. Ale chci se tady podívat na několik jednotlivostí. Abychom si uvědomili, že skutečně nejenom ten přibývající počet lidí, ale to, jakým způsobem my s těmi zdroji nakládáme. Typicky uživí tato planeta 8, 9, 10, 11 miliard lidí. Jedním z argumentů může být, no ale zamysleme se nad tím nejdřív, jako co vlastně děláme teďka. 1/3 veškerých vyprodukovaných potravin přijde vniveč. Zkazí se, vyhodí se, skončí na skládkách a podobně. Není to jenom, že ubyde to jídlo, ale má to energetické náklady, má to vodní náklady a tak dále. Takže vlastně tady máme obrovské rezervy. Jo? Zamyslet se nad tím nikoli, kolik čeho je, ale jak s čím nakládáme. Ať už se to týká nerovnosti ve světě, chamtivosti nebo toho zmíněného plýtvání. Jedna z věcí, která si myslím, že tady musí zaznít, je, jakým způsobem se na té spotřebě nebo na těch emisích, jakkoliv tomu budeme říkat, podílí různé společenské segmenty. Když se podíváte na tenhle jednoduchý přehled, který tam není ukázáno, že jsou to kumulativní emise od roku 1990, tuším, že do roku 2018, 20,
možná, podle příjmu těch skupin obyvatelstva. Tak víc než 50% emisí souvisí s pouhými 11% nejbohatších lidí světa. 15% emisí souvisí s 1% nejbohatších lidí světa. A pouhých 7% těch nejchudších odpovídá za, promiňte, 50, polovina těch nejchudších, polovina populace odpovídá za 7% emisí ve světě. Tím chci jenom argumentovat, ano, population matters, ale není to jenom o tom počtu těch lidí, ale o tom, kdo, jakým způsobem s těmi zdroji v tom světě nakládá. Jo. Řekne se mi to dál. Se mi to, Jirko, neposouvá. Můžeme říct? Teď. Jo, výborně. Ještě jeden takový obrázek, který teda není úplně dobře popisný, protože je prostě na vejšku, je u zoučky a tak dále. Ale porovnání objemu biomasy a antropogenní masy na světě. Jo, ta antropogenní masa, to znamená to, co jsme my jako lidstvo vytvořili, už teďka přesahuje veškerou biomasu tohoto světa. Ale tím se nezastávám populace lidí, ale ta populace lidí je v té biomase skutečný zlomek. Jo. Je to 1,01% veškeré živé biomasy na Zemi, ale ta stopa, kterou na té Zemi zanechává, je už teď větší, než je ten samotný objem biomasy a do roku 2040 to může být dokonce třikrát tolik. Jo. Takže další argument k tomu, že tady ten zlomek té biomasy vytváří tadyhle tu ohromnou stopu. Další věc taky souvisí s jídlem. Pokud bychom se zamýšleli nad tím, pokud populace přibývá, pokud teda máme nějakým způsobem uživit. Kolik spotřebujeme půdy na to, abychom jenom vyrobili maso a mléčné výrobky? Je to v podstatě polovina světa, je to Severní a Jižní Amerika dohromady. Tolik půdy je na to potřeba. Pokud bychom v tomto směru byli schopni měnit ty svoje vlastní návyky, tak znovu není žádným argumentem říkat, že tím největším problémem současného světa je počet lidí. Další faktor, nechci úplně rozebírat, že by tak úzce souvisel s počtem lidí na planetě, nicméně masové pohyby lidí jsou jedním z velkých současných témat, velkých současných rizik. A musíme počítat i s tím, že nejenom lidí přibývá, ale lidé se po té planetě posouvají. Posouvají se, protože často musí, v jiných případech se posouvají proto, že hledají lepší příležitosti k obživě. Nicméně musíme s tímto faktorem počítat, musíme s ním pracovat. A poslední už bude jenom takových pár bodů k tomu, co si myslím, že pokud se bavíme o světové populaci, o jejím přírůstku, co bychom neměli zapomínat. Pokud mluvíme o lidskoprávním aspektu, není to proto, že bychom se báli mluvit o rostoucí populaci. Není to proto, že bychom se báli, že bychom mohli být nařčeni z rasismu. Myslím si, že ten hlavní důvod je, že lidem by měly být zachována jejich základní práva, jejich svobody, jejich rozhodování. Druhá věc je samozřejmě přístup ke vzdělání. To znamená, aby ta svoje rozhodování mohly dělat na základě poučení sebe sama, nikoli na základě toho, co jim kdo předestírá. Druhá věc, druhý problém, který tady zazněl dneska už velmi rozsáhle, a já jenom souhlasím s tím, že to tady bylo tolikrát zmíněno, jsou otázky postavení žen, rovných příležitostí, násilí na ženách, vzdělávání žen a dívek a tak dále. Příležitost pro polovinu populace světa, která nemá plná práva, nemá plné možnosti rozhodovat o svém životě, o svém zaměstnání, o svojí rodině, o počtu svých dětí a tak dále. Další body,
vzdělání nejen pro ženy, ale vzdělání pro všechny, to tady padlo dneska už taky mnohokrát. Snižování nerovností je obrovskou výzvou v tomto směru. Cirkularita, odolnost společnosti, dalo by se pokračovat dál, snažil jsem se naznačit jenom některé z nich. Já tady u toho skončím a děkuju za pozornost.